Nedá se s tím jezdit úplně rychle do zatáček. Ty vole... Rychle do zatáček. Ty vole... Ty, město tady teďko nainstalovalo tyhle ty žlutý kříže, žlutý čtverce, který vlastně vymezují, kde člověk nemá stát. A já nevím, já tady potkávám pokaždý, když jedu kolem, jako ve špičce, potkávám nějakýho lobotoma, co tam prostě to auto postaví. A nechá ho tam stát a čumí. A je mu to jedno, že prostě auta nemůžou projet, pak se to tu zasekne a... A každému je to jedno, protože lidi si říkají, ale co je mi do něj, já chci jet, ale když si válka řekne 10 lidí, tak se to pak za to zaseká a fuj, jsem se lek tý tramvaj. Tady u práce, jeď kámo. Nečum na ten telefon a jeď. Stojí a čumí. No tyhle ty fancy čtverce teďko, co jsou pode mnou. Ale mi došla trpělivost, ty. Budu tady předjíždět, ne, ty vole. Když tady vidím hovno do zatáčky. Ty vole, ty jedeš jak mamrt. Jak to tam mrdá, čára, ne čára. Colin McRae, ty vole, tady přede mnou zrovna. Buď je to nějaký totální idiot, nebo nějaký důchodce, nebo nevím. Každopádně ty lidi, kdybych tam měl o minutu cív, tak mě sundá. Co o minutu, o 5 sekund. Co můžu udělat 5 sekund s vaším životem, ale narazíte na takovýhleho idiota. Jste mrtvý. Du. Co brzdíš? Máš tam svůj pruh? Vole, to je kokot. Du.